já jsem v permanentní depresi. Veškeré iluze, nebo poslední zbytky rezidia iluzí byly odváty a tím pádem jsem v té tvrdé realitě. A ta je hnusná, že jo. To, co teď ti Rusové udělali v tom městě Buči, tak to už jako přesahuje všechny meze. To už je démoničnost, to už je prostě nějaká totální zvrácenost. Oni tam svázali ty civilisty a zabili je, ale předtím je mučili. A podle zpráv mučili i děti. Proč nějací ruští vojáci mučí nějaký ukrajinský děti? Nechápu, co to je za národ. To jsou opravdu ďáblové. Rusko je opravdu peklo a ten Putin je opravdu satan. To není možný přece. Normální lidi by tohle nikdy neudělali. Asi přes 300 lidí tam takhle zavraždili. Je to nová Srebrenica. A je neuvěřitelný, že Johnson, Macron a Scholz se na to jenom dívají, že nic nebudeme dělat jako. Přece by stačilo pár leteckých náletů na tu ruskou armádu a bylo by po nich. Stačilo by do toho vstoupit, do toho konfliktu a zničit je, ale oni jsou prostě zženštělí, zbabělci a bojí se toho, že by Putin snad napadl je. Putin a jeho slavná ruská armáda, která nedokáže dobít ani Ukrajinu, která má techniku z roku 1950, kde generálové spolu domlouvají vysílačkama a mobilníma, svýma soukromýma mobilníma telefonama, takže pak můžou Ukrajinci snadno vystopovat a zamířit na ně raketu a zabít je. Takovéhle armády se někdo bojí? Pro boha.